on the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is playing music with my friends. 739 mil k hranicím 13. června. Tři postavy, co jsme zatím nepotkali. Což doufám, že nebudou podobného charakteru jako Stan a Mitch, jo? Takhle vám to povím. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Unit 2 to Central, come in. Druhá jednotka centrále, ohlaste se! Energie navíc! I'm not a bad person. Já nejsem špatný člověk! To stačí. What are you looking at, Peach Fuzz? Na co koukáš, broskvičko? Sorry, jsem jenom velký fanoušek policajtů. Ha, jo, to tak. Tenhle chlapík to má vykoumaný, prostě když může, tak spí. Pamatujte, když na vás kouká policajt, tak nejlepší, co můžete udělat je krást přímo před jeho očima. Díky. Můžu se na něco zeptat? Nejsem moc v náladě na vykecávání se, ale dobře, jen do toho. Máte nějaký názor na ty volby? Samozřejmě, že mám svůj názor. A můžete se o něj podělit? Ne, sráč. Máte ráda senátorku Florensovou? Tvůj preferovaný kandidát. Budu si ho pamatovat, kamaráde. Jednotka dvě centrále, hlaste se, jednotka dvě centrále. Hej! Jo? Musíš mi pomoct! Co se děje? No tak jako, hele, asi je očividný, co se děje. Byl zatčený a sedí v želízkách v policejním autobusu? Nezvolil jsem jako cestu minulý autobus? Jsem čekal, že budu cestovat s takovýma podivínama, co jsou typický, jo, v MHDčku. Ne s doslovnýma zločincema. Co se děje? Ona mě bere do jám! Co jsou to vůbec ty jámy? Co jsi žil někde po čutrem? Ty kovový jámy! Kam se posílali ty děcka, co chytnou přes hranice? Otoč se! A ty? Ty? Se do toho nepleť. A kam ho berete? Na nejbližší stanici. Nějak se ti to netýká. Posílej mě do jám, kde budu kopat čutat kraviny. Už nikdy neuvidím rodinu. Jo, už nikdy neuvidí rodinu. Samozřejmě, že uvidí svou rodinu. A připomeň mi, proč vlastně se o tom s tebou bavím? Tak proč jsou všude ty plakáty o chybějících teenagerech? To je jenom brigádní mezinformace. U tomu nevěříte, že ne? Nevěřím čemu? Že ten pracovní kemp pro teenagery... To je tempo dneska teda. Že ten pracovní kemp pro teenagery neexistuje. Madam, teďka není čas na diskuzi, OK? Jenom dělám svoji práci. Jo. Jo, hele, jenom dělá její práci, OK? Je to policajt, nejspíš má bouchačku. Pojďme nenaštvat toho jediného člověka, co má bouchačku v tomhle autě, OK? Se bojí zastávat cajtů o tom, co dělají těm teenagerům. Pane, děláš Tyrákovu špatnou prácičku a ani to nevíš. Měl by ses možná otočit, kamaráde. Já neříkám nutně, že nejsem na tvé straně, já jenom říkám, že tohle není ta správná chvíle, OK? Přestaň se jí zastávat! Pane, nechte to děcko na pokoji. Podívejte, já jsem o těch historkách taky slyšela, ale jsou to akorát lži. Fake news! jako ono to není fake news nejspíš, jo, ale říkám, on to taky není úplně ta nejlepší chvíle aktuálně. Jsem matka, nikdy bych děcko do takového místa neposlala. Jako ne, úmyslně, ale stejně je tam posíláte. Za co jste ho zatknula? Podívejte. Já nebudu... Snažil se dostat přes hranice, OK? Tak skončí, víte kde. Ať už si myslíte, jestli ty jámy existují nebo ne.
To stačí, pane. A teďka oba. Prosím, otočte se. Já myslím, že bys jí měl nechat na pokoji, jo? OK. Na všechno je správný čas a chvíle. Tohle není ani správný čas, ani správná chvíle, kamaráde. Zbyt je zklamal, děcko, ale s tím tvým batuškem vypadá jako někdo, kdo by mohl mít jiný názor. Začíná to mě iritovat, pane, víte to? Jednotka dvě centrále, hlaste se! Jednotka dvě centrále, kde jste? Pojďme se všichni zhluboka nadechnout. Občani by měli být schopni zatknout poli, víte to? Aby byli upřímní. Nemůžu věřit, že tohle vůbec slyším. Můžeme předstírat, že jste mě nikdy nezatkla? Tak to jako nefunguje, kamaráde. Proč ne? Ví někdo, že jsi toho zatkula? Ne, ale to stačí. Všichni buďte ticho, OK? Jako takhle jo, tahle situace, já se s dovolením napiju jenom jo. Tahle situace by se značně lišila, kdyby nejspíš za tím pasem neměla nabitou bouchačku, jo? Kdyby to nebyla. Tak jako já se tady nechci moc jako plazit za tou figurou autority, jo? To jenom jde o tom, že ta figura autority nás může postřílet a vzhledem k tomu, že nahoře je ukazatel napětí v téhle situaci, jo? Tak nechci vědět, co se stane, pokud ten ukazatel napětí nabere jako vyšší hodnot, jo? No tak ho puste, no, tak jako problémy se tím třeba vyřešej. Prosím, poručíku. Jo, prostě hodujte na další zastávce, víc se udělat nemusíte. Já už to znovu říkat nebudu. OK, dobře, radši nechte na pokoj, jo? Jednotka dvě centrále, hlaste se. Jednotka dvě centrále. Prosím, dobře, hele, máš nabitou bouchačku, možná skončím s kulkou v hlavě, udělej tu správnou věc, OK? Přestaňte mě říkat, všichni, co mám dělat! Co se tady děje? Vzbudili jste mě! No. Hej, v klidu! Jo, co jsem říkal, vy pitomci? Co jsem říkal, vy bando idiotů? Že na všechno je správný čas a chvíle? A tohle není ani jedna z těchto podmínek, OK? Prosím, dej pryč tu bouchačku. Překročili jste jako všechny meze. Jednotkově, tady centrála, všechno je v pořádku, přepínám. A tohle... Prosím, udělejte tu správnou věc, poručíku. Pořád můžete udělat tu správnou věc. Neříkejte jim o tom děcku. Jednotkově, jste tam? Tady jednotka dvě. Já jenom jsem vám chtěl říct, že jsem měl nějaký potíž s autem. Teď jsem v autobusu, přepínám. Jednotka dvě, potřebuju auto, aby mě nabralo. Já chápu, jo. Že občas prostě člověk se chce připadat jako hrdina, jo? Chce udělat tu správnou věc. Já jenom říkám, že všechno má svůj čas a chvíli. Tohle nebyl ten čas a chvíle na to, aby jsme si hráli na hrdinu. Bude to v pořádku, dobře? Já myslím, že radši bych z toho autobusu vystoupil. Že možná, hele, doufal jsem, že autobus bude ta nejbezpečnější metoda cesty. Nečekal jsem, že v tom autu... Nečekal jsem, že na mě v tom autobusu někdo vytáhne bouchačku, jo. To jako nebyla část mýho očekávání, jak vám to povím na rovinu. Paráda. Tak se mějte, vy pošuci. Nehorázný. O, to vypadá pěkně, ale víte jako co tohle to vypadá?
Pěkná anténa, tam zapuřená v zemi, už není vidět. Pěkný Half-Life 2 barrel vpravo. Dej si na čas, udělej to správně. Víte, jako, co tohle vypadá? Jako v Zeldě, v Breath of the Wild, jak na jedný hoře jedna ta svatyně, na druhý hoře ta druhá svatyně, že jo? Že mám pravdu, já jsem gamer, já jsem hrál videohry. Rychlostní limit 80. Podívejte se na tenhle Half-Life 2 barrel. Jako takhle, jo. Já jsem nikdy nebyl velký fanoušek stopaření, OK? Možná protože jsem to zatím nikdy neměl zapotřebí. Tahle hra mě utvrzuje, že normálně i přes veškerou moji obezitu... Hudba? Hudbo, prosím. Prosím, hudbo. Že přes veškerou moji obezitu a pupečnatost. Možná jít pěšky není zase špatný nápad, hele. Možná na tom jako něco regulárně je. Hudba, prosím. Prosím, v klidu, OK? V klidu, klidně hormon, hudbo, prosím. Tohle není legrace, OK? Nenechá mě to jít po silnici. Ale ne. Úchyl na cestách. Prosím ne. Já bych se rád dostal na ty hranice se všema prstama, se všema končitinama. Ideálně nepobodanej, prosím, to toho chci tolik. To je dobrý. Peníze si vezmu, ale to hnící jídlo možná... Možná necháme pro někoho, kdo potřebuje o něco víc. To je fotka? Šťastný chlápek. Ale působí jako dobrá situace, ve které chci být no šťastný, tak si, je mě to jasný, jo. Že rozhodl se zvrátit, jo? Tak kam si zahrabal Sonino tělo, co? Jenom taková, mimochodem můžeme to dneska přestat s tím mířením s těma bouchačkama, už to je po druhý v jeden den, jo? To by snad mohlo stačit. No ty seš nenouchal ze začátku, no, mě to je jasný. Ale klidně můžeš mít veškerý moje peníze, jenom mě prosím nech moje prsty, já mám svoje prsty rád. Já nechci tvoje prachy, brigádníku. Brigádníku, cože? Já tady mluvím, je to jasný? Já jsem věděl, že se vrátí zpátky jen svý dodávce. O čem to mluvíš? O čem? Jsem rád, že mě tahle hra bere normálně slova z mých úst. O čem to mluvíš? To je to, co znamená to Bčko, že jo? Brigádníci. Já nemám nejmenší ponětí, co tím myslíš. Co jsem to říkal? Teď... Zalez do svý špinavý dodávky a sežeň mě oheň, jedno bych si vyčmoudil. Co kdybych prostě vzal nohy na ramena? Já jsem si říkal, no, že ty zápalky původně nešly sebrat. Není to nějaká pali, nemůžu po tobě hodit plechovku s fazolema. Jako... Takhle! Jarode, jak dobrou máš mušku? Že podle toho by se odvíjelo moje rozhodnutí, jestli chci nebo nechci zdrhat, víš? Našel jsi lehce, co? Skoro jako kdyby to byla tvoje dodávka. Teď si zahrajeme malou hru. Jmenuje se Horká, Chladná, nebo Přihořívá. Hrává se mi se svojí dcerou. Kikňak, hra začala. Cože? OK, měj se. To! Nezdrž moc se jako nezdaluj. Samá voda přihořívá.
Ty hoříva! Hoříš! Don't stray too far. You're burning up. Ježiš, já jsem totálně čekal, že tam bude Soňa. Dobrý brigádník. Teď mám pro tebe překvápko. Máš rád překvápka, ne? Jo, tak tohle pěkně, no tak jasně, že jo, samozřejmě, že to je uchylamakr v autáku, že jo, proč by ne? Popadni tu plechovku. Dobře. Teď polij benzínem všechno v té dodávce, všechno. Budeme sledovat, jak hoří, to je to překvápko. Ale vzhledem k tomu, že to není moje dodávka, jo, tak mě to je tak nějak úplně ukradený. Jenom mě prosím nezastřel, to je moje dnešní přání, okej? Okay? Už se to málem stalo podruhý. Ve skutečnosti, to nebylo tak úplně to překvápko. Prosím, můžeš mě prosím nechat jít, já mám skutečně těžký den. To nemůžu, protože zatím ještě nevíš, jaký je to překvápko. To překvápko je, že spálíme tu dodávku s tebou vevnitř. Já nejsem brigádník, o čem to mluvíš? Možná, že nejseš, ale proč bych to měl riskovat? No to je dobrá logika, no. Když spálíte všechny, když zabijete úplně všechny na téhle planetě, tak si myslíte, že nezůstane žádný brigádník na žumu, no. Normálně to je skvělá logika, 100% 200 IQ. Já to nikomu neřeknu, přísahám. Na to už je trošku pozdě. Prosím, já nejsi špatný, nemáš náhodou dceru, nemůžu trošku ti zatahat za tvoje emoční nitky. A? Řekni mi něco o ní. Jenom zdržuješ. Ne, já to skutečně chci vědět, v žádném případě tohle není taktika, jak si zachránit mkejhák. Běž, ale řekni ostatním brigádníkům, že si jdu pro ně. Za to, co udělali, Lole, běž! Okej, jdu, já jdu. A pamatuj, řekni jim to. Okej, já jdu. Všem to řeknu určitě, Magore, vole, pitomče. Magore! Prosím! Může mě zase nabrat někdo aspoň seminormální? Jako malý 12letý děcko, co se hádá s jeho ex-mámou? To jsem si původně myslel, že byla totální magořina, víte co? Zlatý děcko, seriózně. Stopovat ani v žádném případě. Ani v žádném případě. Nic takovýho se tady dít nebude, okej? Okay? Já se to hezky budu pelášit po svých. Měj. Nemám, dostatečně jsem si nevyleveloval skill na to, abych mohl se prohrabávat bordelem. Nemůžu být pravej bezďák. Tyjo, tohle hra je nějaká krátká, ne? To je teda den, člověče. To je název té hry? No tak jo. Byla to cesta daleká, ačkoliv mě to tak teda moc nepřišlo. Víte co? Chodit po těch vlastních dvou nohách... není zas tak špatný. Něco na to možná člověče regulárně je. Možná ten pohyb není zase tak špatný, jak jsem si myslel. Možná to bude ta jedna lekce, kterou já si odsaď odnesu. Že občas hýbat tím svým tlustým zadkem možná na tomhle něco je. Možná občas zvednu tu svoji nabobtnalou zadnici, znamená, že vás nezastaví magorský vynervovaný policajti, který vás vezmou na cestu autobusem. A nebo totální magoři, co si myslej, že patříte ke slavné teroristické organizaci. Uiiii!
Já jsem totálně myslel, že se ti dva srazejí normálně. Totálně jsem myslel, že to hraje k tomu, že dojde k autonehodě. Jsem rád, že po tomhle dni, po tomhle šíleným dni, k autonehodě nedošlo, protože to je to poslední, co já tak zapotřebí. Jako to, že se chystáme přes hranice, jo? A v okolí jezdí cajti. Možná pro nás není tak úplně nejlepší, jo? Protože ty jámy, oni jako neznějí jako to nejlepší místečko, kde člověk může trávit svůj čas. Cokoliv, co se jmenuje jámy, víte, že nemůže být dobrý, jo? Protože nejspíš to bude... Nejspíš to bude zahrnovat nějakou jámu. Se můžeme lejit veškerý svůj bioodpad. Bionukleární odpad. Tak která je nová? Můžeme trošku vyfláknout volume, protože já z těch pásek slyším úplný kulový normálně. To je takový bossanova beat. Víte co? Možná to je zahnusený, zabordelený jezero. Ale já se nebudu stěžovat. Po tom dnešku. Jenom pěkný relaxační pohled na tu přírodu je přesně to, co člověk potřebuje. Možná to je přesně to, co člověk potřebuje po tom, co je jednou málem odprásknutej a po druhý málem odprásknutej a podpálenej. Šlo by navýšit hlasitost té hudby a jenom té hudby? Nešlo, je to na stovce, vše je to tak strašně potichu. Podívejte, když poslouchám hudbu, jo, a nerve mě to ušní bubínky, nepůsobí mě to permanentní ztrátu sluchu a nemám prakticky 90% šance, že dostanu celoživotní tinnitus, jako už mám. Tak proč se vůbec snažit, proč vůbec plit nějakou hudbu poslouchat, že jo? Ačkoliv to možná tak působí, tak hlavní důvod, proč já nemám rád koncerty, není protože jsem antisociální bastard, co celý svůj zatracený život stráví ve sklepě. Hlavní důvod je, protože to je tak strašně nahlas. Já si uvědomuju, jo, že s ním jako 150-letý dědek, jo, který říká, aby ty děcka, slumte tu svoji muziku, slumte ten randál. Já si to plně uvědomuju, ale ono to seriózně je moc nahlas. Jako když slyším koncerty, jo, přes celé město, tak to je příliš nahlas. Nechci se vykoupat, chlape. Já vím, že hygiena je volitelná, když prcháš přes hranice, ale máme tady příležitost. Jako jo, Bůh ví, co sajrajete v těch vodách, ale tak já jsem říkal, že mám rád všech pět prstů. Není důvod, proč by ti potom Sairaitu nemohlo narůst pár prstů navíc. Aspoň když ti pak nějaký úchyl na cestě jich pár odřízne, tak to nebude takový problém. Běžte volit, OK? Žádný hlas. Perfektní. A další bezďák úchyl jeskyně, jsem rád, že se tady ocitám. Hop. A je to. Jo, je to totálně to další bezďák bordel jeskyně, no, mě to jasný. Popravdě, ale hele, se to nezdá. Nechat peníze pro ostatní. No kolik peněz? $20, podívejte, je to víc, než by člověk normálně čekal, že najde pod náhodným šutrem, OK? Jsem si jistý, že tam někdo ty peníze najde dřív, než se naprší. Než to je na vlně a než splesnivěj, že jo? Možná...
takhle samotářský odpočinek uprostřed náhodní jeskyně pod dnesku takhle v bordel bez nějak krabici pod dnešku nezní zase tak špatně. Pokud samozřejmě nepřijde nějaký ten bordel bez nějak, že jo, to je docela zásadní element k tomu kvalitnímu odpočinku. Nic? Dva šílený lupiči. Zase minulý gořist. Napravo je Sonja, ta co teďka se mrtvá válí někde v kufru toho Magora. Začíná to tady být takový štiplavý, člověče. To já plně chápu, jo, že jsme u těch hranic, ale začíná to tady být relativně štiplavý, jako ne, že ne. Omy. Když prozkoumáváš objekt, podívej se na něj ze všech úhlů, třeba objevíš nějaká tajemství. No tak to je paráda, že jsem asi na konci hry a dozvídám se to teďka. By mě zajímalo, co všechno jsem minul. Jako mě vždycky, takhle turistika po horách lákala, jo. Problém byl, že vždycky jsem chodil za tři, jo, s těma svýma kilama, takže ono to nikdy nebylo tak úplně jednoduchý. No tak jako kamaráde, vzít to přímo přes tu hranici, to působí jako ten nejpitomnější nápad, který můžeš mít. To, jako já ti do toho nechci kecat, jo, je to tvůj uprchlický plán, ale... Možná, když jsi splahočil bůh ví kolik tisíc mil na té hranice, možná jsi mohl vymyslet lepší plán, čověče, jak se přes něj dostat. Dobroty a pití! Můžu vám nějak pomoct? Ho, to vypadáš moc oficiálně. Proč mám takový pocit, že skončíme v jámách? A víte, jak se můžu dostat přes tu hranici? V klidu, ticho, kamaráde. Chceš, aby zabásli moji ženu a mě? Samozřejmě, že ne. Můžu mi ti věřit? No tak samozřejmě. OK. Jsou tady zvěstí o starých tunelech, který vedou na druhou stranu. Jsou někdy někde po cestě nalevo. Doufám, že nejsi klaustrofobik. Doufám, že se dostaneš ke svý svobodě, děcko. Budeme ti fandit. To běží na týdelce. Desetiletá komemorace týdě toho kolapsu. Ukazují nějaký nový záběry. Kdo způsobil ten kolaps? Já moc nejsem na konspirační teorie, obvykle teda aspoň. Ale slyšel jsem, že tady jsou nějaký, že máme nějaký konspirační jako dokumenty inkriminující, když bychom si my normální lidi mohli přečíst. Člověk nikdy neví. Děkuju a hodně štěstí. Cesta na levo, jo. Počkej, myslíš jako tvoje levo nebo moje levo? Protože tady na mém levu to nevypadá jako, že by něco zajímavého bylo. Jdeš to na tvým levu, když se podívám z tvýho úhlu, kamaráde. Dobroty a nápoje. Tak tady to vypadá jako, že něco by možná se mohlo naskytnout, co se příležitostí k nelegálnímu úprchu přes hranice týče. Přes extrémně pochybný dřevěný můstky. Takovýhle můstky mě nevadí, jo, protože tohle, když se pod váma podlomí, tak aspoň nepadáte tak daleko, jo. To spíš, když to jsou větší... To spíš, když to jsou větší vejšky, tak začnu mi to bavit. Hej, děcko. Jenom chci projít. Ne, pokud tě nenechám. A možná tě nenechám. A proč bych tě měl nechat? Dej mě dobrý důvod. Já nejsem Polda, OK? A jak to mám vědět? Nepřítel je každým dnem chytřejší a chytřejší. Fajn, můžeš jít, ale nelíbí se mě tvůj přístup. Tvůj přístup se mě nemusí líbit, když mě pustíš, tak se s ním nebudeš muset vypořádávat, to je úplně jednoduchý. Nejlepší způsob, jak vyřešit tvůj problém s mým přístupem je mě pustit dál a nebavit se se mnou ani o vteřinu díl, než musíš.
A zdravíčko, rád bych jednu vstupenku přes hranici. Možná ti si můžu pomoct. To důležitý slovo je možná. Já blbec jsem těm lidem tam nechal ty peníze a teďka je potřebuju. Nemůžeme se vrátit tam k tomu šutru. Já blbec jsem tam z vůle dobrýho srdce nechal tu 20, no. Stačíš se taky dostat přes hranici? Jo, ale nemám dost peněz. Svoboda hold dokáže být drahá. Možná bych to přece jenom měl hold vzdát. Už se snažil někdy přes hranice dostat? Dal jsem test z těch pracovníků přesto, ale víš co, selhal jsem. Naši si mě nehodili do cely. Možná došlo k nějaký chybě někde v papírování. Chyba v byrokracii. Ne. Hej, Čeče, chceš nějakou radu? Klidně, hele, mě dej radu. Ty vypadáš jako člověk, co má dobrý rady na rozdávání, ale jsem s tím. Střílej. Nesnaž se přelít přes ty hory. Proč ne? Viděl jsem chlapíka, jak jednou spadnul z vrcholku. Na cestě dolů křičel celou dobu a dolů to je pořádně daleko. No tak jako pokud lezáš nahoru na ten vrcholek, tak to je pěkný pitomec, že jo? Jak se hodláš ty dostat přes hranici? Právě jsem nad tím přemýšlel. Nikomu to neříkej, ale mám vládní propustku. Na takovýhle zprávy, pokud uniknou ven, tak všechny děcka se na mě svrhnou. Tvoje bezpečí je u mě zaručený. Nemáš se vůbec o co strachovat. Nemáš tu propustku a kde ti můžu šlohnout? Kde ti můžu okrást? Vidíš tam ty dveře? Jo, kam vedou? Nějaký děcka říkají, že vedou do opuštěného tunelu. Že prej se můžeš skrz něj dostat přes hranice, ale možná to je jenom pást. Něco, co ty rád používá k tomu, aby děcka navnadil k jejich smrti? A to by bylo pěkně sadistický. Víš co, dává to smysl. Jako něco, jo. Na tunelech, co jsou takhle daleko z cesty, někde v horách. A jsou to očividný nějaký starý dřevěný dveře. Ale vedle nich je nová moderní čtečka na karty, jo. Něco na tom, je to taková juxta pozice. Něco na tom tak úplně jako nejde dohromady, no. Nevím tak úplně, co si o tom myslet. Přemýšlím. OK, za prvé, podívej. Nevím, jak to se mnou dopadne, takže tady máš 10. Aha, já už ti nemůžu nic dát. Tak máš smůlu, kamaráde. Tak jsem ti chtěl dát 10, abych provedl ještě nějaký dobrý skutek. A odplatil bohu všechno to krádení, co jsem provedl na mý cesty. Hlavně co se týče audiopásek. No počkej, jako ty když dáš 50, tak mě dostaneš do toho tunelu. A nebo mě dostaneš přes hranice nějakou padělanou tou propustkou. To stačí, dobře? Odejdeme později, teď se setmí, OK? OK, nevím, co jsem udělal. Nevím, jaký to bude mít následky, ale něco jsem udělal, to je důležitý, OK? Špatný věci mají následky. To platí, ale i o dobrých věcech. Proč? Proč si začínám myslet, že ten tunel by byla lepší volba? OK, než půjdeme dál, tak potřebuju to, na čem jsme se domluvili. Pokud čekáte na noc, jo, aby vás jako zastřela a nebyli jste vidět, když se takhle dostáváte přes hranice, tak nejlepší, co můžete udělat je mít celou dobu zapnutou baterku, která zajistí, že vás někdo uvidí na míle daleko. To je vždycky dobrý nápad.
Nedal jsem ti už 50. Nemůžeš jako mě dát jako zákaznickou slevu? O, díky bohu. Podívej, business byl dobrý, takže jo, dám ti slevu. Pojď, máme před náma dlouhou cestu. No to by bylo hodně vtipný, no, kdyby těch 30% nevyšlo. Ticho. Foglové. Můžeme ti nějak pomoct? Snažil jsem se dostat přes hranice. Asi moje noční vidění je neexistující? Mám nějaký peníze, můžu jít s váma? Budu potřebovat víc než to, děcko. $10, já za něj zaplatím. Já ti dodlužím, čeče. Pojďte, vy dva. Tak počkej, jak to, že já jsem platil $60, on platí 10, co to je za kravinu? Proč se začínám připadat, že jsem byl šíleně oškubanej? No, hlavně, že máš baterčičku, ty magore. Můžete přestat vy dva takhle svítit? Zadržte, před námi je světlo. To by měl být strážný, který ho znám, zůstaňte tady. No, hlavně, že ty jsi taky Einstein, viď? Že já jsem ti vůbec pomáhal, že já jsem vůbec někomu pomáhal. Kdybych nikomu nepomáhal, tak mám víc peněz. Nikomu nepomáhejte a budete mít víc peněz. Je to on, ale jelikož jste tady dva, tak bude chtít víc peněz. Jako sorry, oškubala z něho všechno, co mám. Dejně ty prachy, nebo to nedopadne. Já žádný prachy nemám. Tak hodně štěstí s tím strážným, já mezím. O čem to mluvíš? Prosím, řekni mi, že jsi dobrý v přesvědčování ozbrojených dospěláků. Čeče. Tak nás veď. Zaplatil jsem ti dvakrát, jak můžeš ti zaplatit po třetí? O čem to mluvíš? Zdravíčko, pane? Stát! Máme peníze, to v žádném případě není gigantická lež. A? Můžete 0,9 nebo 9%. Můžete nám dát slevu. Sakra. To se skutečně snažíš teďka vy tady se mnou to vyhrávat, máš kuráž, prosím, ani nápad, doufám, že umíš pořádně rychle běhat. Běhat? Proč? Proto! Dvě děcka se přeze mě právě dostali, snaží se, aaa, utíkejte! Proč začíná mít to tušení? Že možná ten zabordelený smrti tunel byla lepší volba. Spatřili nás! Musíš mě pomoct! Pomož mě! Pomož mě! Dělej, pomož mě! Díky. Ok. Měj se, hodně štěstí. Děkuju za tvůj oběť. Aspoň jeden z nás se dostane přes ty hranice a to se počítá, no ne? Čověče! Kdo by to očekal? Freedom. Svoboda. Nic není důležitějšího, ale spousta ostatních, Petri, po nich stále pátrá. 87 dní později ve volební den. Svoboda není nic důležitýho. A proto nezáleží ani na životu náhodného australského děcka, co nás přes ty hranice dostalo. A jejich cesta teprve právě začala. OK. To značně mění situaci. Protože já jsem myslel, že to bude znovu hratelný v takovém tom smyslu. Že to dohrajete jednu a pak se pár věcí změní. Ne, že ta hra bude designovaná na to, abyste ji hráli několikrát. OK, definitivně. Dobře. Tím pádem pokračujeme v Road 96. Tohle bylo zajímavý. Já jsem se díval právě, že jsme postupovali tou cestou jako rychle, že jsem čekal, že ta cesta bude pomalejší. A ono to je právě proto, že si to máte zahrát několikrát. No dobře. Já jsem nečekal, že ta znovu hratelnost bude takhle zabudovaná do té hry. OK. Takže tohle to byl příběh jako prvního chlapíka. No dobře.
Já nad tím teďka přemýšlím, jo, proto jsem takový stanloknutej teďka. No protože, pokud budeme teďka hrát za jinou postavu, a dostaneme jí taky přes ty hranice, tak mě by zajímalo, jestli pokud dostanete přes hranice určitý množství jako těch teenagerů, tak jestli to bude mít nějaký celkový vliv, než když jich několik jako selže, jo. Protože já nevím, kolik tady je kapitol, teďka to chci, abychom se dostali do druhé epizody. Jo, tak řekněme, pokud těch epizod bude 5 a v každý budeme hrát za děcko a 5 těch děcek se dostane přes hranici, jestli to bude mít pozitivnější konec potom ve finále, než kdyby se dostali přes hranici třeba 3, jo. A hlavně, jestli některé ty věci, co jsme spáchali, teďka za tu první postavu, budou mít vliv na to, na co narazí ta druhá postava. Tohle je zajímavý, tohle je zajímavá hra. Tohle je zajímavá hra a definitivně v ní budeme pokračovat. Nemůžu se dočkat. Čeká nás druhá epizoda, bando. Uvidíme se tam, OK? On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is playing music.